Takže čau, vidíte zpátky na potítku, kde se dneska podíváme na Umberta Eka a jeho román Jméno růže. Bude to opět jenom pro maturantské účely, jo, celý tenhle měsíc budu dělat videa jenom snad na pro maturanty. Takže pokud jste stálí diváci tohohle kanálu, tak se tady dneska nedozvíte nic, co byste neznali, nebo o čem bych už nemluvil, ale i když jsem o tom mluvil, tak to budu ještě zjednodušovat. Jo. Třeba budu motat dohromady Charlesa Sandersa Peirce a de Saussurea, takže tohle nechcete vidět. Zůstanou jenom maturanti. Tak. Takže Umberto Eco se narodil v roce 1932 a umřel nedávno, myslím, že 2016. Byl to italský především spisovatel, ale také filozof, literární vědec, lingvista, taky takzvaný semiotik. To slovo semiotika si zapamatujte nebo napište, to bude ještě důležité i v souvislosti se jménem Růže. A Eco napsal strašnou spoustu textů, ať už vědeckých nebo literárních. Někteří ho obviňovali z toho, že je grafoman, ale to asi není úplně pravda, protože většina těch jeho textů je velice dobře hodnocena. Opět vědeckých i literárních, které napsal. Co se týče literární vědy, tak je autorem řady knížek. Pokud vás třeba zajímá teorie literatury, tak Ekova kniha 6 Procházek literárními lesy je celkem dobrý úvod do nějakého studia teoretické literatury. Je autorem takzvané koncepce otevřeného díla. Takže to je prostě teorie o tom, že literární dílo nemá být nikdy uzavřené, že nemá být jasné, jak to skončilo a co tím bylo myšleno, ale že vždycky má existovat víc interpretací. Vysokoškoláci taky už desetiletí oceňují Ekovu knížku Jak napsat diplomovou práci, která ovšem pomalu, ale jistě zastarává, protože v první kapitole řeší Umberto Eco, když píšete tu diplomku, tak jaký si máte pořídit psací stroj. Ale i tak je to i dneska užitečné, tato knížka. Ale také už teda ke knize Jméno růže. To je jeho první román, zároveň asi nejznámější, možná ještě s Foucaultovým kvadlem, nevím. A je z roku 1980. A Jméno růže spolu s Nabokovou Lolitou jsou knížky, které jsou považované za nějaký jakoby základ postmoderního románu. Co je to ten postmoderní román, o tom budu dneska mluvit především. Opět jenom tak v těch maturantských rámcích. Pokud vás zajímá do hloubky, co je postmoderna, tak si můžete pustit moje dílo o Lyotárovi a o postmoderní situaci. Tak a o co se teda jedná ve Jméně růži? Odehrává se to ve 14. století, v roce 1327, jenom v rámci 7 dní. A sledujeme dvě ústřední postavy. Vypravěč se jmenuje Atso z Melku, to je mladý mnich. A zároveň vidíme i jeho mistra učitele, který se jmenuje Willem z Baskervillu. No, to je bývalý inkvizitor. A tady ten Atso s Willemem, tak oni přijedou do nějakého opatství v severní Itálii, kam je pozval opat, protože tam došlo k záhadnému úmrtí jednoho z mnichů. No a v následujících 7 dnech teda dochází k dalším záhadným úmrtím mnichů. Už je potom jasné, že se jedná o vraždy. A různě tam odhalujeme motivy, které k té vraždě mohly vést. Jo. Třeba dva z těch zavražděných mnichům spolu měli homosexuální styk a zároveň ústřední roli takového nějakého tajemství. Tam hraje knihovna toho opatství. Jo. Údajně nějaká největší v Evropě snad, která obsahuje spousty materiálu, a zároveň do té knihovny je zakázaný vstup všem, kromě knihovníka hlavního. No a takže postupně v těch 7 dnech ti dva detektivové, Willem a Atso, tak se si povídají s těmi mnichy, jo, ať už o tom běžném životě v tom opatství, nebo s nimi vedou různé disputace o teologii a i o exaktních vědách, o historii, samozřejmě o výkladech Bible. No, těch mnichů tam je spousta, ta knížka má 500 stránek, takže samozřejmě nemůžu ten děj popsat jinak než extrémně zjednodušeně. Ale z těch všech mnichů nejdůležitější postava nakonec se ukáže, je chlapík jménem Jorge de Burgos. Doufám, že to čtu správně. Jorge, což je takový protivný starší mnich, který nesnáší smích. Říká, že Kristus se taky nikdy nesmál. Což je mimochodem pravda. Nenajdete v evangeliích jedinou pasáž, kde by se Kristus smál. A každopádně se ukáže, že v té knihovně záhadné je ukrytá kniha, že to je pokračování Aristotelovy poetiky. To je, ve skutečnosti ta kniha neexistuje, jenom v té knížce. A to je to pokračování poetiky Aristotelovy, které je o komedii a které je o humoru. Ukáže se, že ten starý Jorge, který nesnáší smích, tak právě
pomocí této knížky o humoru, nebo kvůli ní vraždil všechny ty ostatní mnichy. Opět jsem to strašně zjednodušil, ale tak nějak to je. No a nakonec ho teda vypátrají ti detektivové, ale on se otráví a tu knihovnu zapálí. A většina těch knížek je zničená, včetně té ústřední knihy, včetně Aristotelovy knihy, jediného exempláře existujícího. Jo. Takže vlastně ten případ končí porážkou toho detektiva, toho Viléma z Baskervillu. Takže to je jenom stručně k ději. Ale teďka teda hlavní můj záměr dneska je ukázat, jak vlastně funguje ten postmoderní román. A abych aspoň v nějakých konturách vysvětlil, co je postmoderna, tak se musíme vrátit k tomu, co jsem zmínil na začátku, totiž, že Eco byl semiotik z povolání. To znamená, že se zabýval semiotikou. A semiotika je vlastně věda, která se zabývá znaky. Jo? A teďka, co je znak? Znak není to též, co slovo. Jo? Prostě znak vždycky má minimálně dvě složky. Jednak nějakou materiální složku, slovo napsané nebo slovo vyřčené, a potom to, k čemu ten znak odkazuje. Jo? Protože pokud klasický příklad je strom, jo? Když řeknu strom, tak to samotné slovo strom neznamená ta věc, která roste, že jo, ze země a má větve. To je prostě jenom nějaký konstrukt, na kterém my jako společnost, která užívá nějaký jazyk, jsme se dohodli. Jo? Když bych prostě řekl strom Číňanovi, tak on mi nebude rozumět. Že jo? No. A čínsky je to šu. A no, tady to je takový nějaký základní koncept teda semiotiky. Že máme nějaké označující, třeba to slovo strom, a nějaké označované. Teda to, co mám na mysli, pokud použiju slovo strom. No, ale to je strašně jako zjednodušený koncept a má spoustu problémů. Jo? V první řadě, pokud řeknu strom, tak si pod tím každý představí něco jiného. Jo. Někdo si představí břízu a někdo si představí bonzaje a někdo vrbu. Jo. A vlastně semiotika už od svých počátků, někdy teda na konci 19. na začátku 20. století, tak se v podstatě snaží vyřešit to, jaký je vztah v rámci toho jednoho znaku. Jo. Jaký je vztah mezi slovem strom a mezi tím, co to slovo označuje. Jo. A teďka sám Vilém z Baskervillu říká v jednom místě, cituji. Nikdy jsem nepochyboval o pravdivosti znaků, Adsone. Znaky jsou to jediné, co člověk má, aby se vyznal ve světě. Co jsem nepochopil, to byly vztahy mezi znaky. Konec citace. No a tady ta věta, co jsem nepochopil, to byly vztahy mezi znaky, to je de facto definice postmoderního uvažování. Jo? Takže proč? Protože starší filozofové jazyka se vždycky prostě snažili třeba pochopit, jaký je vztah mezi knihou, jakožto znakem, a realitou. Jo, jak nějaká kniha literární odkazuje ke skutečnému světu. No ale postmoderní filozofie, ta zkrátka dospěla k tomu, že literární texty vlastně vůbec neodkazují ke skutečnému světu. Že literární texty vždycky odkazují jenom k dalším literárním textům. A z tohle plynou dvě zásadní věci pro postmodernu. Jednak to, že pokud teda kniha neodkazuje ke skutečnému světu nijak, tak to znamená, že my jako její interpreti nemáme vůbec žádné hranice, žádné rámce. Jo? Že si můžeme interpretovat jakkoliv chceme. Jo? Takže vzniká strašná spousta interpretací a vlastně postmoderní literární kritik, jo? Té metodě se říká dekonstrukce, tak tomu nejde o to vyložit, o čem ta kniha je. Tomu jde jenom o to vyložit, že ta kniha vlastně nedává smysl. Že je plná chyb a vnitřních protikladů. Jo? A tohle samozřejmě není úplně jako vážné, protože samotná dekonstrukce, ta postmoderní literární věda, ona se nebere tak úplně vážně. Protože konec konců, i když píšete postmoderní literární kritiku, tak pořád ještě píšete nějaký text. A jelikož text nemá žádný smysl, tak samotné vaše texty nemají žádný smysl. Nevím, jestli tohle je pochopitelné. Jo? Ale je v tom určitá dávka sebeironie a nějakého černého humoru. No ale druhý důležitější fakt, který vyplývá teda z toho, že literární texty odkazují jenom k jiným literárním textům, aspoň podle postmoderní literární kritiky, je fakt, že postmoderní literatura, jako je třeba jméno Růže, se strašně vyžívá právě v tom, čemu říkáme intertextualita. To znamená, že ty postmoderní knihy odkazují k jiným knihám. A někdy úplně očividně, někdy skrytě. Jo? A teďka už, když se podíváte na ústřední dvojici, na ty dvě hlavní postavy z Jména růže, na toho Viléma z Baskervillu a Atsa z Melku, tak tady je úplně očividná narážka na Sherlocka Holmesa.
že? Od AC Doyle. Protože Vilém z Baskervillu, že? Pes baskervilský je ústřední text nebo jeden z nejznámějších příběhů o Sherlocku Holmesovi. A co jeho pomocník, že a co, jako doktor Watson, tam akorát vypustil úvodní písmenko z jeho jména. Platí i to, že ten příběh vypráví ten, že jenom pomocník toho detektiva. Stejně tak v Sherlocku Holmesovi to nevypráví Sherlock Holmes, ale právě ten doktor Watson. No. Takže tohle je třeba, už ty dvě hlavní postavy jsou očividný odkaz intertextuální na Sherlocka Holmesa. No. Kromě jiných textů, jo, zároveň tedy odkazují třeba ke skutečným historickým textům, jo, odkazuje tam často na Dantovu božskou komedii, ale odkazuje i k fiktivním literárním textům, k neexistujícím textům, což je třeba případ té Aristotelovy poetiky, jo, kterou oni hledají, nebo teda její druhé části, že Aristoteles ve skutečnosti napsal poetiku, ale pokud víme, tak nenapsal její pokračování, nebo pokud ho napsal, tak se nedochovalo. A to též platí, dokonce i ty odkazy platí na historické postavy nebo události. Protože občas odkazují ke skutečným historickým postavám, občas ke smyšleným postavám. Občas ke skutečným událostem, občas ke smyšleným událostem. A tohle je další prvek postmoderny, tomu se říká jakoby hra se čtenářem. Že ten autor postmoderního románu se čtenářem hraje hru naschovávanou. Že on tam skrývá různé odkazy, které vy jako čtenáři můžete odhalovat. Jo, já jsem při četbě nepodváděl a nepoužíval jsem Wikipedii a už několikrát se mi stalo, že jsem si říkal, tohle je nejspíš pravda, ale nejsem si tím vůbec jistý. Jo, on třeba odkazuje, že on má brýle, ten mnich, a mluví o tom, že vynalezli kolegové někde z těch arabských zemí. Což pokud vím, tak je pravda, optiku vynalezli arabští učenci, ale už si nejsem jistý, jestli teda v roce 1327 existovaly brýle v Evropě. Jo. Případně tam ten Vilém mluví o tom, že v Číně, no on říká v Kitáji, ale to je Čína, takže tam někdo vynalezl střelný prach. Opět vím, že to je pravda, ale nevím, jestli to tenkrát v Evropě věděli. Jo. A tohle jsou jenom takové dvě ukázky, které mě napadly. Ale ten text je plný takových různých her, kde zkrátka vy si musíte testovat, jestli něco je nebo není pravda. A když jsem říkal, že ty postavy zejména Růže odkazují na třeba skutečné historické texty nebo lidi, jako je Dante Alighieri nebo Aristoteles, tak oni zároveň ale místy odkazují i na lidi, kteří třeba ve skutečnosti žili, ale až potom, co se odehrává jméno Růže. Zmínil jsem toho padoucha hlavního, ten Jorge de Burgos, a to je úplně očividná narážka na Jorge Borgese. Jorge Luis Borges byl argentinský spisovatel a jo, tady ten Jorge ve jménu Růže je spojený s tou knihovnou, s knihovnou Labyrintem. Jo. A Jorge Luis Borges, jeho americký spisovatel magického realismu, tak právě mezi jako typické motivy, které on v literatuře používal, byl motiv knihovny jako labyrintu. Jo. Takže úplně očividná narážka na postavu, která žila 600 let po tom, co se odehrává jméno Růže. Jo, podobně tam ten Vilém z Baskervillu cituje Ludvíka Wittgensteina, což byl taky semiotik a jazykovědec, nebo filozof jazyka, opět, který nebyl o moc starší než Umberto Eco. No, takže samozřejmě, když ho cituje Vilém z Baskervillu, tak to je nesmysl. Jo, a tohle všechno jsou jenom součásti té nějaké hry autora se čtenářem. Jo, a taky kvůli tady tomu principu se mluví o tom, že postmoderní romány mají různé vrstvy. Jo, to znamená, že vy buď můžete číst jenom ten povrch. Můžete to číst jenom jako detektivku, kde je občas nějaké filozofické nebo teologické zamyšlení a budete se u toho bavit. Je to prostě dobrá detektivka. Dramatická, že jo. Nejdřív najdou tělo pod zavřeným oknem a potom najdou tělo utopené v prasečí krvi. Jo, takové ty klasické postupy thrillerů nebo krimi nebo detektivky. Ale pokud chcete, tak můžete jít i do hloubky a zkoumat ostatní vrstvy té knihy. Takže tohle je úplně ukázkový příklad těch postmoderních postupů. No a zároveň, co opět platí pro postmodernu jako celek, jako filozofii, nejenom pro postmoderní román, je nějaká nedůvěra ve velké příběhy. Jo, opět o tom už jsem mluvil na potítku 700krát, ale to se projevuje ve filozofii jednak tím, že třeba jako se říká, že lidi v postmoderní době jako nedůvěřují nějakým ideologiím, jako je že komunismus a nacismus. Ale v literatuře se to projevuje tím, že zkrátka už se nepíší velké příběhy. Jo? Jako byl příběh
já nevím, že jo, Trojské války, nebo Odyssea, nebo já nevím, Sherlocka Holmesa konec konců. Jo, všechny ty klasické velké hrdinské příběhy, nebo jakékoliv jiné zásadní příběhy, v postmoderně už jsou spíš parodované. Jo. A to se děje jednak tím, že i jakoby v umělecké literatuře postmoderní se používají postupy, které byly dřív považované za brak, jo, za nějakou nízkou literaturu. Například tady je to detektivka. Nebo jiní postmoderní autoři píší, že jo, sci-fi a post-apo a horor. Jo. Ale že jo, vemte si, že klasická detektivka zase na druhou stranu asi na rozdíl od Umberta Eka nemá nějaké teologické disputace mezi mnichy. Nebo dobře, otec Brown asi má, jo. Ale no, prostě klasická detektivka, žánrovka, nebude mít v sobě všechny ty různé ukryté vrstvy a narážky. No, tohle už zase odděluje postmoderní uměleckou literaturu od klasické žánrové literatury. No. A další věc, která je typická pro postmoderní literaturu, je to, že ty texty se většinou snaží předstírat nějakou autenticitu. Že třeba ty texty obsahují nějaké úvody nebo závěry, kde jakoby někdo popisuje, že třeba jenom nalezl tenhle rukopis, ale že to je jako skutečný rukopis nějakého autora. No, v případě Nabokovy Lolity tam máte, že nějaký ten úvod od toho psychiatra, který zkoumal toho hlavního hrdinu. No. A celá Lolita je podávaná jako zápisky deníkové toho Humberta, té hlavní postavy. No, a stejně tak v Umbertu Ekovi ve jménu růže, tak ta kniha je jednak prezentovaná jako zápisky toho starého Atsa, nebo Atsona, bych měl říkat, jo, jednoho z těch dvou ústředních hrdinů. Že on to je rámcované tím, že on to jakoby píše v době, kdy už je starý. Že uběhlo nějakých 40 let od těch událostí, které on popisuje. A zároveň má ta knížka úvod od Umberta Eka, že? Aspoň doufám, kde on popisuje, jak nalezl ten rukopis a jak ho připravoval k vydání. A jak přemýšlel, jestli tam má nechat i ty latinské citace, protože ví, že dneska už lidi latinsky moc neumí, ale že v době, kdy psal Atso ten román nebo ty svoje paměti, takže to bylo běžné. No, takže ten Eko, stejně jako třeba Nabokov, jakoby předstírá, opět hraje nějakou hru, předstírá, že to je skutečný jako autentický text, že to není fikce. No. A druhá věc je to zaměření na samotný proces psaní. Tohle ve jménu růže není tak zřejmé. No, samozřejmě ten Atson starý do toho občas vstupuje a říká, jo, tady mě možná šálí paměť, kde nám jakoby opět vysvětluje samotný ten proces psaní toho románu. Ale úplně klasický příklad tohohle postupu je Milan Kundera, jo, který zachází daleko dál ve svých románech a on vyloženě už tam třeba do toho vstupuje, on jakoby sám autor a říká, jo, a když jsem vymýšlel tady tu postavu, o které teďka čtete, tak mě napadlo tohle, nebo mě inspirovalo tohle. Jo. Takže tady to je několik bodů, podle kterých poznáte postmoderní román. A Umberto Eco a jeho jméno růže, to je kniha zajímavá v tom, že to je asi první kniha z tohohle žánru. Že Eco vlastně stanovil pravidla pro nějaký způsob psaní, pro postmoderní román, který je dneska skoro až dominantní. Ale v plně ve světové literatuře. Jo? V české literatuře postmoderna zase tak populární není, ale v Americe nebo ve Francii hrozně moc. No. Takže samozřejmě ta kniha je tlustá, jo? Ale myslím, že není zase tak komplikovaná. A na YouTube teďka je audiokniha, ale to bych asi neměl promluvat, protože dost pochybuji, že to tam je legálně. Tak. No a samozřejmě tohle by bylo téma na podcast. Možná až bude po maturitách, tak můžeme si o tom s někým popovídat. Jméno růže samozřejmě, tam by se dalo diskutovat o spoustě věcí. O samotném názvu toho románu, že jo, proč je to jméno růže. O tom, jak vlastně Eco využívá ty Aristotelovy principy, formulované právě v Aristotelově poetice skutečné. Je spousta témat, o kterých by se dalo mluvit, ale říkal jsem dnes to pro maturanty, takže to stačí. A jinak znáte to, jestli se vám to líbilo, dejte like, dejte obraz? Dejte odběr, sdílejte, komentujte, na Patreonu nás můžete podpořit a tak. A dejte fakt ten odběr, hele, já jsem teďka koukal na to, na nějaký ty YouTube analytics a snad 60% lidí, kteří si dívají na naše videa, tak odběr nemá, zásadní chyba.